Zdravíčko, vítejte zpátky u mého Let's Play na Half-Life 2 Episode 2. V minulém díle jsme se vydali do jeskyně Balcarky, v níž jsme si prohlédli velmi krásnou faunu, zahrnující lvy mravenčí a cvrčky z Černobylu, které jsme následně zprovodili ze světa a jejich osiřelé potomstvo snědli pro získání životní síly. No a teď už je na čase pokračovat v naší spanilé jízdě. Jinak jsme se dostali k Vortimu, který se tady stará o naší polomrtvou skoro přítelkyni Alex. Samozřejmě máme i trpaslíka. No, a jo, ještě jsem chtěl zapomněl říct, že během úprav jsem si všiml, že mi chybí jedna ta ponrava. No a musel jsem se pro ní vrátit, takže tady se můžete podívat na sestřih. Sakra, co je tohle? Nějaký menší glitch, jak vidím. No, ty svino jedna. Samozřejmě to byl jeden z těch prvních. Tě bude mrzet. A je zpátky. No, měl jsem štěstí, že... Teď Half-Life je docela dobrý na... s fyzikou, takže některé věci se dají. Coming down this tunnel. More lights mean more antlions. When a tunnel lights up, we move a few turrets in front of it. Pretty simple, eh, Doc? Hey, oh. Doc, on your way here, you weren't followed, were you? Uh-oh. Now listen to him, Doc. We're on edge because this place is riddled with antlions. No, to je. Doc says, as long as we don't step on their grubs, they shouldn't hear us this far from the nest. Uh-oh. Yeah, well, that's a theory I'd rather not test. We're down to our last two turrets. And even these are held together by baling wire and duct tape at this point. Nice to have them in a pinch, but I wouldn't exactly trust them with my life. Hey, Griggs, you might want to show Dr. Freeman where we keep the supplies, huh? Oh, yeah. Down there by the vault. Everything you need for doctor. They're coming. Sakra. Tady bude menší souboj. Jdem. Jdeme sem třeba. Jo, takže... Já jsem měl štěstí, že Half-Life 2 je dobrý na fyziku, takže... Některé věci... Dá se vracet zpátky. Pomoc, když použijete různé krabice, jak ve krámy. Tak, musím se zamyslet, kam dát tyhle ty krámy. Aby to nepozhazovalo ty... úžasné... turety. Tady to možná zhodí, ty ten turec, takže jdem pryč. Jo. Ještě ne. A, zbraň? Jo, ty ještě nemám s tím opal. Tak, kaž. Sakra. Chyba. Jo, počkat. Jo, tady člověk nemá čas vůbec přemýšlet, takže... Dráme sem. A tady to snad není až tak... No bude to asi trošku horší, než by mohlo být. Oh, ale tady taky? Tyjo. Tady menší... Ty vole. To nebude úplně jednoduchý. Sakra. Tam nestojí, ne, chytráku. A já bych mohl vzít ten turec, ne? To je nápad. Potřeba přemýšlet. Aspoň trochu. Když to teda nerad dělám. No, friends, Freeman. The things were pretty quiet until you showed up. Se stává občas. Ah. Dobrá věc. Tak pojď. Jo, tohle to potřebuji použít. Na jeden achievement. Zabít nepřítele pomocí skákací miny, takže ukáž. Jo, je to tady. To je jeden z těch jednodušších achievementů. Ty vole, tak dobře, budeme opatrnější trošku. Teď otázka, jestli má přinést zají ten druhej.
Oh, ty, já nemám náboje. Naštvi si, naštvi si, naštvi si. Jdu pryč. Je tady jsou nekonečné zásoby. Člověk se musí vždycky tak trošku připravit. Co nejrychleji. 12. 12. Tady. Byli tady nic není naštěstí. No, tady jim pomůžu. No, počkat, pomůžu sám sobě raději. Jsem jeden. A nemám náboje? Mám. Tak pohodě. Pohodička úplná. Nevím, co tady děláte. Drama? Sakra, střílej na něj, ne? To je taky achievement. Dobrý, pohodě. Teď si nejsem jistý. Je to na... Jo, je to na těžkou obtížnost, dobrý. Já se ujišťuju. Tenhle není moc chytrý asi. Trošku se hýbej, ne? Get it. Chyba. Ty vole, tady taky? Sakra. Hej, dobrý. Hej, hej. Co to? Co jsem? Jsem tam. Co se mi nelíbí. Úplně. Oh. No naštěstí jsou tady, tady ten samopal je dobrý na ně. Se zdá. A ty turety jsou úplně v klidu. Já ani nemusím pomáhat. Mohl bych se tady snažit o ten achievement možná. Tak pojď. Zabíjení nepřátel pomocí těchto těch krámů. Se to nejde ani. Úplně. Pomocí fyzických objektů. Fyzikálních nebo co. S tím myslí vůbec. Uh-oh. Tak jo, tohle bude chtít asi dvoje. Dva krámy. Nebo... Oni mi něco říkali, že mám dělat, že jo? Tak jo. Jdeme na věc. To stihnem. Zvládnem. To není první den v práci. Pro Gordona. Už? Uh-oh. Ajtle. Opovaž se... útočit na mojí přítelkyni. Skoro. Ty vole. Jsou docela drsný. Naštvi si. Sakra, nebyl dobrý. Já se potřebuji za... vylečit. Ty vole. Vole. Bylo docela nic moc. Jde do tuhého. Lehce. Štvi si. Ne, ne. Člověk si musí uvědomit, kde má správné zbraně. Jsem střelil šeklýho, nebo to. Hej. Ty pohle. Nemá čas to počítat. Ježiši. Sakra. A co s tím? Teď. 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 Ty vole. Nejdobrý. Nejdobrý. A to je dobrá zkratka. Tak jo. Ty vole. Hej, dobrý. Jak to začínalo v pohodě, tak najednou to je úplně váji. Sakra, oni jsou rychlí jak svině. Nejde. Hajzle. Ty vole. To je pohled, to není dobrý. Vylečte mě. Nevylečí. Vyleč mě, hajzle, lej. Ty vole.
Zdá se, že brokovnice je možná lepší. A tyhle? Wow! Tyjo. Tak to je síla. Vylečte mě někdo. Tohle... Ne. Dejte mi tu hekarničku. Ty vole. To je možná můj konec teď. Ne. Ne, ne. Tak jdeme sem. Musíme využít zbytek tady toho. Tady. Tady. Můžeme házet na ně přímo, když nevím. Ale bude těsný. Ale bude těsný. Ty vole, šekli dobrý. Nebo kdo to je? Kriegs? Když chce. Mám tady konkurenci. Menší. Oni jsou nesmrtelní. Mám pocit. Ale dobrý. To je špatný. To je špatný. Držák docela. Bytový trpaslík. Tady. Jenom díval zdáli. Ne, hejzle. Nech to. Tak to je docela kvalitní zmatek. Válka. Válka. No tak. Máš tam granát. Oh. Ty vole. Co na šmoulu? Sakra. Trpaslík. To má za to? No ty vole. Ty už nemám turety, že ne? Asi jo. Asi jsme to lehce podcenili. Oh. Že bysme to přežili? Já bych to ještě možná zvládl, ale z jedné strany. Uf, byl sní. There is no time. More Atlians approach. We shall quiet them. Musíme se podívat, jestli tady nejsou nějaké zbytky lékárniček. Nebo nějací antlájení, teda ti grabové, nebo co to sakra je. Ne! No to snad ne. Ty, já jsem myslel, že už je konec. Ne! Ty vole. To bude se nedat uložit. Napevno. Jdeme na věc. Vylič mě. Ty vole. Je na čase přestat zmatkovat. Jo, antlány tady jsou naštěstí. To by mohlo pomoct. Tak dělej. Tady rozhazuje lékárničky. To hodně pohybu. Fuf. Tak, dejte mi ještě jeden achievement. Menší pokrok s achievementem chceme. Into the breach. Jdeme. Co je into the breach? Co se mi to povedlo? Co?
to the next matter of urgency. Teďka šmoula skoro spadl do díry. To by nebylo dobré úplně. This will necessitate deep submersion in the Fortessin seed. We require the larval extract. Oh yes. The extract. Ten extract jsem snědl, nebadí to. I will make the journey to seek the extract deep within the nest in the sacred nectarium. But I cannot hope to bring it back alone. We must remain to keep the Alex Vance alive. Please, Freeman, join me. Yes, take the freeness. There is no finance. Yes. Well, Alex se tady válí. Předstírá raději, že nic, že není při smyslech asi. Tak jo, pobereme to, co jde. Tam ještě vidím vzadu nějakou věc. Mám pocit, že tady nejsou ti pitomí... pitomé ponraví. Budem doufat. Ale možná bych se mohl ještě rozhlídnout. Narychlo. Tak jo. Nic nikde není, takže dobrý. Trpaslíka. Tady je menší zjednodušení. Počkat, ještě se podívám na ty achievementy. Co to sakra jsem to udělal teď? Ano, to ještě bude chvilku trvat. Tak jo, do průlomu je tady za dodlání tady přežití tady toho útoku. Taťku šmoulu. Je menší výhoda, že v téhle části ho nepotřebujeme. Můžeme ho nechat tady, protože se musíme vrátit zpátky. Ale teda nejsem si jistý. Jestli tady zůstane, možná v některých místech může zmizet, ale půjdem doufat, že tam to je dobrý. Ale počkat, ty ryška. A jo, mám. Já myslím, že půjdem dolů. A nic. Budem doufat, že tam ten trpaslík přežije. By se hodilo docela. A náš kamarád Worty? Nám tady... nás bude provázet místo Alex. Není to úplně jako... vzhledově to není přímo k společník, na kterou bych se chtěl dívat moc, ale... Tvoje tělo si nechej pro sebe, raději. Co za zvuky? Raději bych se díval na nějakou pěknou holku, ale dobře. Takže tady to začíná zase. Pokračujem. Get some grub. Musíme pobít. Sníst všechno, co tady je. Sníst to nemusím teda, to je jejich střeva, ale... musím je zabít. Nebo... šlápnout na ně. Nebudem zase tak morbidní. Jo, budem se dívat na všechny strany. Jo, ještě se musím dívat na ty skrýše. Ježiš, to bude chvilku trvat. No, jenže tady oni to nejsou jako nějaké nevinné děti. Tady vidíte, že požírají lidi. Plňudá piňáta. Takže nemusíme si cítit zle za to, že je zabijíme. A někdo s... tyjo, ještě jsou krvaví. To mi připomíná Fear. Nebyla tady Alma náhodou? Já kdybych to náhodou se musel vrátit zpátky, tak to zrychlím zas. Dík za poznatek. A počkat. Jo. Je na čase... dělat pokrok s achievementem. Sakra, tak je... ten je nechají chvilku... vole. Jo, já jsem si minule nevšimnul, že... sakra, jsem. Že když mě tady ta jejich kyselina přizabije, tak se to vlastně vrátí zpátky zase. Možná ne úplně, jako ten, ty životy, ale aspoň částečně. Dobrý. Rozbít nějaké kosti. Dobrý. Sakra. Nevím, jestli se budou spawnovat do nekonečna. Sakra. Možná bych to měl přestat pobíhat. Wow. Kde jsteš? Nebyl dobrý.
A to je nějaká díra. Že jo? Na čas se tam skočit. Tak. Hned je mi líp. Ta červená barva člověka dokáže uklidnit. Tak jo, pokračujem. Tady to trošku ještě proběhnu narychlo, nebudeme se, asi nezdržujem. Myslím, že mám všechno. Že můžeme pokročit. A jinak, co si zjišťoval něco o těch... Aha. But it also serves as a strong deterrent to high robbers like ourselves. On to tady aj zmiňuje sám, že Kyo Radio, ty svrčci z Černobylu jsou vlastně Antlioní pracovníci nebo co? Oni hloubí ty nory. Wow. Okay. Pomocí těch té své kyseliny, mimo jiné. Ty vole! Sakra. Hop tam. Hop tam. Ty bez toho Vortiganta by to nebylo úplně jednoduché. Asi? No to možná i zvládne sám. Tak kaž. Ty vole, to je nemožný. To je nekonečný. To jsou nějaký kameny. Oh, fuck jo. By stačilo už. On to dost. Hop. To se nečeká, co? Jo, takže oni hloubí ty některé ty chodby, většinou ty, které vypadají žlutě, jsou od těch pracovníků jejich. A světelkují v podstatě proto, že aby viděli. Asi. Tak nějak. Aspoň nějak, tak to bylo vysvětlené. Původně to mělo být jako, že byli u radioaktivního odpadu, ale nakonec to změnil. Teď to zase zrychlím. Tak se zdá, že mám všechno. Když je to takový nepříjemný lehce pocit. Zdá se, že mám všechno, ale nikdy si nejsem jistý. Že je lepší být opatrný. Jinak ti tady ty ponravy, když se na ně... Původně to bylo tak, že když se na ně stouplo, tak to přilákalo Antliony. A tady jsou ty skrýše. A naštěstí tu techniku s tím... přilákávání Antlionu naštěstí zrušili, protože to bylo extrémně náročné údajně. Pro hráče. Bych teda nerad dělal. Už bych mě pomoct. Vole, sakra. Tak se podíváme, jak moc se to vrátí zpátky to. Ten život. Super, přesně. Tolik jsem měl předtím určitě. Naštvě se, jajzle. Ještě s ním, děcko. Jsem. Neseš. Sakra. Sakra. No už to vypadalo, že jsem... Mám skrku. To z mě teda nepomohl moc. Tak pojď, hajzle. Tyjo. Naštěstí. Ty vole. Takže mají takovou výdrž, není možné. Normálně Antlioni nemají šanci. A jinak ty potvory... To množství životů, které vyléčí, záleží na tom... Jak moc vám chybí životy. Takže...
Mě to teď léčí trošku víc, než by mělo, kdybych měl třeba 90 životů. Asi. Se možná ještě podívám. Oh, zajímavý pohled. To je kombajn? Jo, má tam granát. Tak počkat, se podívám, jestli kolik toho mám teda. 139. Takže... Jo, 141, to by snad mělo být ono. Takže tady otevřeme další skrýž. Oh-oh. Uni. Že jsem to čekal, tak trošku. Pitomci jedni. A tam je další, počkat. Takže teď mám 5 skrýší. A teď mám 6, 5, zase 5. Jinak ty potvory, tady ty krámy, co z nich vypadávají, ty žluté. Co údajně... Počkej ještě. Ujistím se, že tam nic není. Jo, ono se to ještě dá poznat, jestli jsou naživu podle toho, že jsou slyšet. Takové to... Takové to mačkání a pískání, takže tady to někde je ještě. Snad ne nahoře. No a ty věci, které z nich vypadávají, ty žluté, jsou údajně v těch lékárničkách kombajnských. Sakra. Tak počkat ještě, než skočím sem, tak se ujistíme, že mám všechno. Jo, mám všechno. Já se teď dívám na jedno video, které mi s tím pomáhá. Už nerád bych se zase vracel zpátky úplně. To bylo klasika, fakt. Proč? Tak jo, takže... To by možná bylo dobré místo na ukončení. A v další části se možná konečně dostaneme k těm larvosencím nebo tom. Ale co se zjistí, to uvidíme až příště. Takže... Zatím díky za sledování. Neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se v dalším díle. Takže zatím... Čau.